Nemám velkou lopatu. A to mě mrzí, chlapče. To mě velice mrzí. To mě velice, ale velice mrzí. Mám maličkou lopatu. Lidi, bacha na to, jo? Lopaty, ať už jsou velký nebo malý, jsou všechny super, jo? Tak. Dobrá. Vypadá to, že jste chtěli Paladins, asi především. Ale... Ale, ježiš, to bude hrozný. To bude hrozný, že já to nastavoval. Já to před... Ne! Který, když napíšete... Look at this dude. Wait till you see the... No. Look at the top of his head. Look at his lips. Já vám to zrní seberu. Ach jo, to se nedá tohleto. Jo a počkejte, ale tady je tu ten. Mane, tak. Dobrá, pick me, tak já ale nevím, kde jsem. Yeah! Dobře, nevadí, to zvládneme. Tak. Já mám poslední cítíčko. Jak to? Motka? Ještě je tady ten? Chuligán. Bobla. No, God! No, God, please, no! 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 No, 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 no! Look at the top of his head! Okay. Look at his lips! Děkuji moc. Je to Game Roof song, co mu dělal Michael Musician. 3, 2, 1. No nic, tohle jsme prohráli. Protože my to nejsme schopni čapnout. Děkuji moc RSM. Děkuji moc. Pošlete mu spoustu sedíček a borců do chatu. A já hluboce děkuji za další donate. A potom zatočíme. I'm gay! Strix emote. Hustý. Jirka je hezčí než Miro Žbírka, protože má hezkou tvář a má krásný kalendář a má rád Teresku. Na co si nejde? Dobře. Skládá básně Teresce a ta od něj žádný nechce. Ale! Ona si dá říci, protože má třísku v plíci. To je básnička pro tebe, Jirko, užij si ji jako bonus za tvůj donate. Děkuji moc. Je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím kobolstou, diamanty a redstone. Minecraft miluju, je to lepší svět než ten, ve kterým žiju. A hlavně tam nejsou žádný mosy. Chci žít ve světě Minecraftu. Ty jsi blázen! Ty jsi blázen, děkuju moc! RSM poslal další donate. Zasloužil si další zatočení kolem štěstí. A... Cancer song. Tak, já vám to s dovolením skipnu. Aby to tady neznělo hrozně moc dlouho. A mám dost. Už mi nic neposílej. Děkuji moc, pane Angelu Mortlui. Look at this dude. No. Pasme ne. Look at the top of his head. Ach jo. Děkuji za donate. Modlím se, aby to byly dřepy.
To nebudou dřepy. Žádný dřepy to nebudou. Ne. Ne! Boom shakalaka! Já chci taky dřepy a přepsat nejdonátora D. To je báseň, takže Angelo Mortui šel jednou na kurník. A když se odsud vrátil, slepičky tam kládl. Je to, měl špinavý boty. A ty boty ho mrzely, protože byl, jak to říct slušně, už v neděli. Dobrý, tak Angelo Mortui, to byla báseň pro tebe, taková slepičí. Ale slepičky nekvičí. Wait, easy. No. Oh, look at the top of his head. Look at his lips. Já myslel, že čuník je pes. Co ty, čuníku? Pusť ma. Jak si odmíchal? No, jsi rozprávný chlapec. Jak na vás kouká. Ono to svítí do očí, no. Tak. Čili to byl čuník? Mačkám to! Dobře, nevadí. Vzhledem k tomu, že se ti nelíbila básnička, tak dostaneš ode mě další básničku. Takže Angelo Mortui nešel v noci na kurník, bál se totiž slepiček a jejich vlněných čepiček. Zašel jednou za jednou slečnou, jenom lehce nebezpečnou, a vydal pusinku a pozdravil její maminku. Avšak když tu mámu uviděl, chytil se pak za pěh hvězdička L. Že zrovna prděl, ne, počkat, ne, že? Že? No, že je čuníku, nech to bej, pojď sem, pojď. Došlo mu, že je čaroděj, a tak mávnul svojí hůlkou a pohnul s maminčinou půlkou. To bylo všechno, dobrou noc, mějte se krásně, mám vás rád a hrozně moc. Takže tak. To byla básnička pro Angelo Mortui. Proč nefunguje? Pomoc. Všichni máte velkou lopatu. To je super. Tak močkat moment. Já to udělám jen. Ne. Tak, tady dáme. Proč se mi nechce spustit ani tohleto? Mnohem lepší P. Ty víš francouzsky na kaši? No, je ne parle pas français parce que je ne sais pas quelle langue c'est là. Oui. Le baguette. Takže tak, nevím. Dobrý, tohle je přepsaný. Tak, všechno funguje, dobře. Nový televizní seriál Soudkyně Brambora, první díl, Záhada za Zaplay, spolupracující, Potato 8000, Adam 008, Dublus 234, hlavní admin, Kešto 68, jednoho krásného dne se na krásném serveru Zaplay, ráno kolem 7 hodiny, objevil na serveru Adam 008, Dublus 234 a Potato 800, Dublus 234, poslal Potatovi 800, 1000 korun, a Adamovi 008, 2000, Potato 8000 se ptá, proč to poslal, a Dublus 234 říká, jen tak. Potom se Adam 008 a Dublus 234 odpojí. Okolo 13.30. Dublus přijde na Zaplay a podívá se, kolik má money. Mám jen 100. Krásný příběh. Tak. Jsem holka, ty jsi holka? Look at this dude. No. Okay. Oh, look at the top of his head. Look at his lips. Co jsem komu dneska udělal?
Krásný dobrý večer, ahoj, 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 vítej tady, vítej. Pomoc. Moment. Zůstaňte tady, hned jsem tady zpátky, jenom restartuju OBSko.